Ještě pár slov ke Slovácku, tam mě zaujalo téma Václav Jurečka, 10 gólů na podzim, ale končí mu v létě smlouva, on ji nechce prodloužit a byly takové praktiky běžné, bych řekl, možná víc v našem fotbale než v jiném, ale bylo to běžné, že takového hráče na ten poslední půl rok prostě odstavíš někam do Bčka, individuální tréninky a prostě ho jako i potrestáš. Ale Slovácko na Jurečku chce sázet do poslední možné chvíle a přijde mi to podobné jako třeba v Bayernu Süle, který už ohlásil, že jde do Dortmundu, Mbappé asi nebude pokračovat v PSG a půjde do Reálu. Je to dobře pro fotbal, pro toho hráče, jakože konečně mají rozum? Tak jednoznačně, já prostě beru to, že má smluvní vztah do konce smlouvy, buď chce podepsat, nebo nechce. My jsme to řešili taky Mosquera, Hibš v Liberci, Karafia, Dušek jsme věděli, že budou končit a stejně jsme jim třeba nabídli smlouvu nebo bavili se s nimi, ale bylo jasný, že odejdou. Využili jsme do konce sezóny tak, aby nám pomohli v vzájemném respektu a fungovalo to. Já jsem se s Martinem Svědíkem bavil už před začátkem jara, on říkal, že jednoznačně touhle cestou půjdou, že už tak se Zajícem, s Klimentem, který taky odcházeli, tak ta praktika byla jasná, necháme vás dohrát, ale ve vzájemném respektu a Jurečka je pro ně důležitý hráč, byli by sami proti sobě, kdyby ho dávali pryč. Mm-hmm. Máš na to něco ještě, nějaký názor? Nemám. Myslím, nemáš, že to je dobře. No, tak mě tohle teda přijde jako zajímavá otázka, protože já bych nikdy neřekl, že ten sportovec se může dostat do fáze, kde by chtěl škodit tomu týmu, byť ví, že někam jako přechází dál. Ale spíš by, děje ve fotbale? Spíš by sám sebe chtěl asi šetřit, aby se zbytečně nezranil. Jako nezranil třeba něco takového. Jo. Že by už nedával těch 100%. Jasně. A to bylo spíš obráceně, že ty si ho chtěl prostě dostat pod zlunový vztah, kolikrát nevýhodný. Vzpomínám si, že i v Brně mladíci snad podepisovali 6letý smlouvy, tenkrát úplně nesmyslný. Takže ty si jako klub chtěl využít nějaký situace, kdy ho ještě držíš pod krkem a vytvořit na něj tlak a když se jakoby tomu podlehl nebo nepodlehl, tak si ho vyřadil do Bčka, abys mu dal jasně najevo, že prostě už si to vyžere až do konce. Ale to je pak škoda, ne? No jednoznačně, ale jako bejvál, už to, já znova řeknu, už to tady pár let není, ale svýho času to byla běžná jako i praxe u některých. A ještě mě teda od majitelů. To byly 8letý smlouvy v Brně a ještě to bylo, když se skoupal. Prosím tě, podepíš mě tady v té hlavě, jak jsme hráli, tady jsou obědy. Tak jsi to podepsal ty obědy a měl jsi na 8 let smlouvu. Když se skoupal? No, jako dorostenec si to pamatuju, jak dneska, jako dorostenec v háčku, že jo? Potom je tady podepsal ty obědy, co jsme měli v hlavě, jak jsem to podepsal a pak jsem měl 8 let smlouvu, no. Já měl ve Slávi na 10. A na 10 let smlouvu? Nabídka byla na 10 v 17 letech a bylo to za pana Kudely, ty si ho budeš pamatovat. Vůbec se o něm nechci ani bavit. A pan Kudela říkal, hele, mám tady vývar, než si to dojem ty nudle, tak, no, tak si to tady přešti. Jenom ještě podotýkám, na 8 let za 3000 korun, přátelé. 3000 korun. Ale v dorostenci to si ještě nebyl plnoletý, ne? Byla smlouvička, ty vole. 3000 korun měsíčně. Byla předsmlouva, jo. 3000 korun měsíčně. Hejně. To people, jak to zazvonilo úplně celé. No, tak to bylo, ale prostě tak to tak dělá. Myslím si, že jsme nebyli, ale výjimka, že se to tak dělávalo. Já se bavím o nějakých 90. letech. No. Aha. Jo, 90. Kamila, jak se tohle poslouchá? Tyhle praktiky? Já, mě to teďka evokovalo takovýto nařízení, nebo nařízení, dohoda mezi těma klubama, že když přestoupí hráč třeba Teplic do Baníku, takže nesmí proti těm Teplicům. To je hostování, když tam hostuje. Jo, jenom když tam hostuje, jo. Já jsem myslel, že jednu dobu to fungovalo, i když přestoupí, ne? Asi ne. To nejde ovlivnit. Klauzule hostování, jo. Hostování a dělá se to přijde jako trošku hloupý, když to tak řeknu, jo? Protože ten hráč chce hrát prostě a jsou to profíci a kope prostě za mužstvo, který ho zrovna zaměstnává. A co je na tom špatně, jako že hraje proti... Řeší se to tak elegantně, že když teda vsítím náhodou gól, tak se neraduješ? Tak se neraduju a tím dám na jeho respekt, ale přišlo mi to vždycky trošku nešťastný. Hmm. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.